Hele, Shane, ty kundo, ty jsi úplně zkouřenej. On má nemůže chodit čurany, hele, čup. Normálně hračka, ty vole. Bacha si děláš. Toy Story. Toy Story. Superman hadr. Hej, už jsi kdy viděl nachcanýho Supermana? Nachcanej Superman. Z Číny. Nebo nebude mrtvej. Nachcanej Superman, hele. Ale čaj, máš se nachcal Supermana. Jo, ty? Tak ty má co teda. Hele. Ty jsi ten Jackie Chan? Bacha, Jackie Chan? Alexi! Utíkáme? Já jsem namrdej! Já jsem natočen, protože já jsem... Já mám psa za váma, ale mě nespoň. No, Lálo, ty to taky dobře vedeš. Takhle se na tom nesedí. Já mám koníka! Ne. Ty čuko! Ty si mě moje srazil. Oje, já sračky. Ty si mě srazil, ty čuko, já jsem je, vole. Schválně si se zvedne. Já se zvednu, vole. Ale to se Máš taky nalitej, jestli říkáš, že není tak keca. Počkej, to je fakt hustý, jak to. To je fakt hustý. A co ty počkej? Ne. Ty vole, ta svíje. Ty vole. Ty píču. Jako, pozem. Já jsem úplně v píči. Ty vole. Dostaň, ty vole. Naho. Ty svíje, já. Já jsem úplně hodnej. A teď už jsem naučit, ty vole. Ty jsi hvězda. Hej, ty svíno. Prodal, ty vole. Alexi, pojď sem. Iceland. Já je mrdal, vůbec. Já jsem mrdal,